Čau, kamňouky, nazar lidi, vítám vás u Free Trialu za Hitman, je to teda opět zase restart nějaký nový série, což teda samozřejmě Hitmana, takže to nemá tím pádem žádný podnázev, ani Agent 47 nebo nějak prostě takhle. A my už začneme hned s tuto první misí, což je vlastně jde o to, já to musím říct v kostce, protože jsem zjistila až včera, že je to americká angličtina, tím pádem byl ten překlad byl naprosto šílený, jde prostě o to, že ten hitman v té společnosti agency ještě není a že tam prostě jde jako poprvé na nějaký test, aby prostě zjistili, jestli ho prostě můžou přijmout, jestli je to takzvaný, jestli je on vraždící monstrum, který prostě zavraždí koho, prostě se mu řekne a žádný situán, žádný emoce to tam prostě nesmí být a prostě v tom druhém videu zase zjišťou, jestli ho vážně přijmou po tom, co nějak ty výsledky, jak to prostě dobře proved a prostě takovýhle první trénink zkrátka. Takže máme zabít toho chlapa úplně jednoduše. Takže je to vlastně jakoby před tím Absolution, před Blood Money, kde ještě prostě nebyl zkušený a kde tam byl prostě úplně poprvý. Nečekejte jako akce, je to prostě jenom na rozjezd úplně to ta jeho první mise. Měla bych si pospíšit, nějak se prostě nezrvat tím, že mi to prostě nějak nepůjde, protože zbývá 27 minut, tak abych to prostě za zbytek toho času stihla. Ještě navíc to jsou okecávací video, co jsem teda řekla, o co jde v kostce, ještě předtím, než jsem do toho vůbec vlezla. Majestic, isn't it? I'm Diana. I'll take you to your quarters. Someone likes to keep secrets. Secrets are our stock and trade. Besides, from what I hear, you have a few of your own. I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression. Know your enemy. No, budeme prostě teďko vysvětlit tu funkci toho programu a o co vlastně v tom nějak jde. Jo, protože musíte poznat sami sebe, že musíte vědět, jestli vůbec vedete zabít někoho, aniž byste prostě projevil nějakou emoci nebo nějaký situaci, něco takhle. Takže prostě o to jde takhle. Random. Disordered. Is that why you came here? Why you let us test you? Maybe I'm not the only one being tested. Well, we are here. Basic training starts at 0600 hours. I should leave you to prepare. Are you sure about this? I am. There are no second chances, Miss Burnwood. Not here. A ten chlap se evidentně není tím jistý, jako, že si myslí, že co se jim to s tím zase natáhl, protože si tím jako vážně jistý, že on je prostě dobrý, že to svede, no a evidentně jo. No to říkám, lepší je to říct takhle v kostce, co nějak tak vím, co prostě jde a nepřekládá to slovo po slově, protože... If he does, he's not sharing. We will check up on his story.
The hospital in Romania. Třeba třeba nevím kolika, no, třeba nevím, co je meantime, jo, to je mezi tím, jasně. A ona prostě ta Dana bude dávat jakože rady, jak to prostě máme provést, ale což pro mě už nebude žádný takový extra velký problém, jako když jsem hrála Hitmana především poprvé, tak prostě už vím, jak to prostě v takových blížících se hrách, jak bych to řekla, chodí, takže už by to nebyl žádný takový problém. Jasně, že je to situovaný do Sydney, to je jasný. Takže tohle vlastně není doopravdy, je to prostě jenom tak připravený, jakože prostě test. Ale bohužel to není tak, že by to bylo slipý náboj, ale nemá je silný. Takže to zase je tak na půl realita, na půl zase ne. Co je to prostě takhle připravený na to, aby to tak reálně vypadalo. A aby to vypadalo reálně, tak ani tam nemůžu být slipý náboj. Tak dobře, jdeme na to. Takže jo. Teď aspoň zjistíme, kde nějak tak, jo, tahle ten červený, to je zrovna ten, koho máme prostě zlikvidovat. A říkám, musí to být prostě úplně tajně, nikdo si nás nesmí všimnout. Vždyť já sníkuju už. Já se nechápu, převlíce. You put on his clothes. Jasně, převlíkli jste si jeho oblečení, to je ale to první. People do tend to see uniforms, not faces. Aha, tak lidi jsou tam nějaký blbí, což znamená, že oni ty lidi koukají jenom na uniformy, ne tváře, takže můžeme vypadat úplně jak chceme, ale jim to bude prostě fuk, hlavně když máme v oblečení toho dělníka. Jasně, teď už ho prostě nějakou dobu nebudu chtít hledat. A to je dobrý. Když jako na můj vkus mi to ta první mise přijde fakt jako nudná. No, máme se naučit, jak se ukládá a jak se načítá, no abych to nevěděl. No, takže teď jako zase volat. I když jdu to učit jako jak se ukládá a načítá, to mi přijde jako že dost hloupý, to jsme přece každý musí vědět, ne? Jasně, prostě se musíme chovat normálně, žádný podezřelý ten tonunce. Jasně, chovajte se prostě, prej, vydržte. A jo, takže ty lidi, co mají tu bílou tečku na hlavou, ty si nás můžou prostě jako všimnout. I přesto, že máme to oblečení. Jo, takže jasně. Prej, ty je těžká část. Jasně, takže musíme začít pozorovat prostě tu svou oběť, by se dalo říct, a protože se nachází v barovej aréně. A je dobře, že se tam ukazují ty metry, jak daleko prostě od toho jsme. Takže jo, teď musíme chvíli čekat prostě. Nemůžeme ho prostě tady zlikvidovat před tolika lidma přece, ne? To než bychom se otočili, to by byl po nás. A tady je to, říkám, daleko rychlejší ta smrt než Absolution. Ale ještě tady v první misi nejsou ty vegančky. Takže jo, počkáme, až se krpec vzdálí. No, 6 metrů, takže bychom podle mě tak mohli jít. Nevím proč, ale tu ten hitman se mi úplně šíleně blbě obvládá. A to je tu ten hitman starý jenom 2 roky. Oproti tomu hitmanovi Absolution, co je starý 6 let. Jasně, potřebujeme lepší převlet prostě, no prostě se převlíknout do něčeho, co se budeš hodit líp. Protože mechanici tam nemůžou. Jasně, házím předmětu. Jo, zamířím. A pizzo. Good thing we have insurance. Takže jo, zase převlíknout jako předtím. Okay. Zase schovat tělo. A pít ho. Teď už tam krásně můžeme nahoru. I like it. I like it. Tu ten hitman se už zase podobá těm starším, kde jste se prostě mohli úplně hodně převlíkat a fakt si to ta hra vyžadovala.
Takže zase už se vracíme prostě do těch starších typů, jako bylo Blood Money nebo Cold Name 47 a prostě ty starší díly Hitmana. Jasně, to já chápu. Jasně, když se dostaneme příliš blízko, tak nás prostě spotuje, já nevím, co jsem řekla kravinu. Takže jo, blendy, takže, což blendy znamená splynout zvukem. Takže teďko nebudeme vypadat vůbec podezřele. They don't exist. Blending in, I see. Přespíváte, vidím, jasně. No jasně, říkám, kdybychom se dostali příliš blízko k němu, tak už prostě jsme v prčicích, prostě. Pits hole, lidi na nás budou koukat, jako co to prostě děláme, a pak už vznikne to podezření a bude to úplně jasný. No tak, nestuji tady tak dlouho. Čas kvapí, víš? Máme na to, myslím, určitou dobu. A teď ještě to video na konci. Tak aspoň vám to teďko, ten pátek uteče. Když je zajímavý, že je 14. září, což je den, kdy správně měl být Shadow of the Tomb Raider. A ono se mi to nechce stáhnout. Prý počkejte na den, až bude hra oficiálně vydána, ale to je 14. září, a dneska je 14. září, tak nevím, proč to nefunguje. Tak to z toho vypadá špatně, co říkám, jestli to dozřiška, bych prostě plánovala ten termín, teda kdy je vlastně ten termín, kdybych to měla natočit. Tak doufám, že to do té doby bude, protože jestli se to šoupne vodem, tak tím pádem to budu muset trénovat zítra, budu to muset točit až v neděli tím pádem. Tak s tím, když tak počítejte. Moje sympatie. No tak ho zavedu ty kanceláře, něco mu tam ukáž na počítač, ať můžu odsaď jít už. Nice impression. If we win, you can fix me a drink. Dobře, si vyhraje, to můžete mi připravit drink. Ale to je jedno. A private meeting with the gentleman in white. Takže přestaneme se splývat. A opatrně se zase vydáme za tou svoji obětní. Já říkám opatrně, protože tady jsem to poprvé podělala. Tady se nevím, všichni tyhle chlapci otočili. Ježišmarja, dětku, děj! Ještě nás prozradíš. No, teď se otočíme takhle sem, Hlenst. Clearly, Rita doesn't want to be disturbed. Try sneaking round the back. Prolez o kanceláři, protože tam totiž nemůžeme. No, tak děje, co se mi zasekává ve dveřmi. No proto. Říkám, to se úplně příšerné ovládá, říkám ještě, že to nemám koupený a ještě, že nejsem fanoušek Hitmana a ještě, že to nechci natáčet. Teď tady krapet chvíli. Počkáme, budeme poslouchat, vyčkáme na správnou chvíli, až se dědek otočí zádama k nám, až budeme moc vystřelit. No, dědek se právě otočil. A my musíme počkat, až nám dá dán signál, že totiž nemůže. Pre ještě sekundu, ještě chvíli prostě počkej. No tak dětku, neotáčej se půjdu směrem k nám. Jasně, teď je vaše šance. Jasně, teď si tady pěkně vezmeme. Já to vezmu takhle na dálku do hetky prostě. A potřebuji dropnout. Jo, dobrý, dropla jsem hezky pistoli. Ty musíme odsad rychle zmizet. A ty musíme si vzít nějaký převlek. Jo, počkáme si, musíme k němu dojít zádama, teda aby on k nám byl zádama. Jo, krása, krása, přímo takhle. Teď je rychle převíct. Teď ho hezky bragnem. Jo, co mi nefunguješ? Tak dělej. Teď to nechceme, nesmíme podělat.
Jo, myslím, že sem bychom mohli úplně v pohodě hodit, tam totiž nikdo není. Easy there, initiate. A true assassin is a precision tool and applies only minimum necessary force. A teď už můžeme jenom dojít hezky zpátky k autu. Úplně v pohodičce. Attention again, opět nebezpečný. Hey buddy, take it easy. To doufám, že se nás nikdo nevšimne. Ten zase opět knedlík v krku, teda nějak tak by se to dalo říct. Hey, it hurt. Need to talk to the boss man about this. Takže jo, tak musíme k autu. Roče si popoběhnem. Mission training complete. Já vím, že jsem to teďka může v mým podání tváře úplně lehce, ale kdybyste říkám to fakt dělali poprvé, tak by to fakt lehký nebylo. Mě vždycky tam chytli a pak jsem byla v prožicích. Třeba vidět, že vůbec tady v tuto první misi nemusím střelit, jenom to, kterého zastřelit máma, jinak takhle no. Tak teď se musíte rozhodnout, že je prostě na to dobré a prostě... Tady říká jsem, když má talent, no mě to, mě to bylo hned jasné. Pro jeho znalosti a reflexy, no jasně. Vypadá to, jako by už to někdy dělal taky. A přitom to bylo teďko vlastně jako poprvé, když udělal tuto misi. A když to vypadá, že máme celkem nějak krapek ještě nějaký čas, tak já bych mohla ještě zkusit tu druhou možnou misi, která tady v té demo verzi je. Give him a chance. I will take full responsibility. Very well. It's your show. A když ten final test, ten tu poslední misi, jsem vlastně vůbec nějak tak netrénoval, takže teď je to momentálně naslepo teďko. To jenom zase zabít toho, co vypadá nejspíš jako nějaký Němec. The final test is based on an authentic a prej, že tam bylo napsáno any disguise, takže to znamená, že žádný nic takovýho, prostě musíme zůstat v tom původním oblečením, co máme. Pro nějaké mistr šachu nebo co. Sodas caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This will be your objective as well. Říkám nevím, nevím. Navíc to stejně ani nejspíš nestihnu časově. Jenom abych prostě to neukončoval předčasně, protože já si jakože myslím, že 12 minut, teďka už vlastně 11, je jakože celkem dost na to, abych to mohla ještě něco zahrát. A než si to bude zase ukázal ty metry, kam máme jít, tak by to mělo být v pohodě. Now, you didn't hear this from me, but I would eavesdrop on the two mechanics just beyond the fence. Jasně, že jsou za tím zaplotem nějaký mechanicky. Co zas? To je fakt jako, že vůbec já nechápu. No už vím, kam se máme dostat, už vidím. A musíme se proplížit zase opět. Tyhle. Tady je zase nějaký blbec jiný. A kurník. A dohaj. Ten jsem v prčici. No hane. Tam mám jenom zmáhnout ten... Ten denník, no, prostě co mám vědět. Say you could somehow tamper with the ejector seat mechanism. You could presumably be able to trigger his own demise. Prostě musím jít za tou šipkou. Right, let's get you inside. You
You'll need a fitting disguise. A guard uniform should do nicely, but you'll need to draw him out and isolate him. Proč mu sbírat mince? To já to pak vůbec nechápu, se tady točím jak blbec. Pardon, jo, ne, já už běžím. A jo, já mám totiž zvednout ruce, jasně. Cože, já jsem chtěla teďko zmáznout to ještě. Počkat, já nemám zbraň. No. Je! Takže já, jako v tuto věci mám jenom tuto pitomí škrtino. No. Pokusím se něco. No říkám, tady je to úplně úděsně rychlý, že mě se otočíte, tak jsem mrtvý. No to je mi jasný, že mi se byla failovaná. No tak nic, stejně vidím, že je to úplně mizerný. A teď už nezbývá jenom čekat do zítra, možná do neděle, až se na mém kanále objeví první část ze Shadow of the Tomb Raider. Takže nazdar, uvidíme se příště.